Dosud pražská zoologická zahrada věnovala na záchranu ohrožených druhů ve volné přírodě 2 koruny z každého vstupu návštěvníka. Rada hlavního města Prahy nově rozhodla, že tuto podporu navýší o 1 korunu. Je určitě zajímavé říci, že tento projekt převzalo i mnoho dalších zoologických zahrad napříč celou Evropou. Na druhou stranu je lehce úsměvné, že ty některé zoologické zahrady tu podporu mají až v řádu několika eur ze svého vstupného. U nás tedy došlo aspoň k tomu navýšení. Můžeme říct na jednu stranu, že to je až o 50% současného stavu, protože to byly 2 koruny, takže jsou to koruny 3. Přestože se jedná na první pohled o minimální navýšení, pro pražskou zoologickou zahradu to má velký význam. Pro nás je zásadní, že se to zvýšilo o 1 korunu, protože ono to ročně činí 1 400 000 korun zhruba, tedy podle očekávané návštěvnosti, to je tedy velká suma. V současné době putují vybrané peníze například na pomoc gorilám nížiným, luskounům nebo koním Převalského. Díky navýšení bude moci vedení pražské zoologické zahrady zahájit nové projekty a aktivity. V první čtvrtině příštího roku se má stavět záchranná stanice pro luskouny a také pro Laoše u Luang Prabang v Laosu. Dále plánujeme aktivity spojené s ochranou krokodýlů kubánských a tak dále a tak dále. Projekt na podporu ohrožených druhů zvířat platí do roku 2024. Podle náměstka Petra Hlubučka není vyloučeno, že se příspěvek ze vstupného bude i v příštích letech dále navyšovat. David Vilček, Televize Praha.